když už netady, tak to tady hoří. Hoří, hoří. Pane, pane, fajá, ano, hoří. Já se nedostanu ven, pane. Tady plynová bomba. Pane, tady hoří. Kurva! Betlémského Ježíška tu vítejme. A kurva, to pálí. Betléme, betléme, vyléme. Bumo, hajva. Hej, shit man. Oj, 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 co to bylo? Panenka Maria. Ona po mě snad střílají ty. Už jedou za mnou. Ojky, ojky, předám nám ojky. Hello, bitch. Postav si to jinam, hajzle. Máš povolení na parkování v cestě? Ne, tak si nasem. Nečum. Tož to zduš. Já tě vítám. U mého prvního let's play se hry Far Cry 3. Takový menší speciálek předvánoční. Už se to blíží, to ví. Nevím, ale vědeme tady do jeskyně. Hej, bitch. Je někdo doma? Are you here? Oh, shit, kurva drát. Hey, are you here? Are you here? Oh, it's a door. It's a trap. Díky. Ty po mě budeš střílet, já jsme. Ty skurvy synu, do píči. Ty kurvo. Jason, Jason, Jason. Ty po mě už taky nebudeš střílet, že už nesereš. Ty hajzle. Tak, spokojený, ne? To je ten minus. Sakra rád. Tak to vyjedeme tady, ne? No, tak jsem se možná spletl, ale jenom trochu jsem se spletl, jako dalo by se to vidět určitě. Možná, snad, dobře, nedalo. Ale to nevadí, my se to obrátili, takže je to super. Super duper. Jak šit? Šit se neříká, hovno. Uhni, s tím krámem, blbým. Postaví si do cesty auto, a kdo to má pak odjít, objíždět. Tak kam poletíme, do Marzu, nebo do pekla? Za nima poletíme. No to jsem nechtěl, do prdele už. Zasraný toto, šitky. Oh, suck my dick, bitches. My jsme nevšimli. Vy si mě nevšimli? Vy jste si mě nevšimli? Tudud! Dožití! To jsem nechtěl! Oh, dobrý den! Dobrý den! Oj, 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 ojky, ojky, ojky! Dobrý den! Uvízeli jsme na skále. Je to dobrý, jedu dolů ze skály. To je hudba jako techno, tu. Epilepsie, bitch. Ty vole, mi se z toho zamotali hlavy. No, dozvěděli jste, že jsem tří hlavý drak? Sakra. Do prdele už s váma, se zasranýma autama, seru na vás, jdu si koupit letadlo, aby možná oj, oh, paneček, zlomený, oh, to si nedokážu představit, že bych měl tak palec a mocího tak narovná, je to v pohodě, a poživí mu to životy, je to normální, do šítu, hit. Potřebuji tady tu svíni ulovit. Hej svíně! Hej svíně, zdarec, bič svíně! Potřebuji tvoje maso, kurva. Navál maso. Je, já jsem vystřelil. O, to bylo milým. Bež to loďo do prdele, švíně. To se nám stará. Počkej, možná, že to přiláka žraloky, to maso, co padá dolů. Oj, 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 ne. Já nejsem to maso, bič. Padí. Kde jste? Ojojoj, vlčící, vedle, hej bič, ojoj vlček, jak svíká do hlavičky, prásk mu, hajzlový, scitný, kurvo, ježiš, to není možné toto, vememe ten šíp nebo uhoříme, nic, je to nebezpečné, oj kurva drát, ty hajzle, co jsi to řekl, já nemám přebíty, nech mě ty hajzle jeden divný, je to možný, to jsou svíně, dívej se, zezadu na mě jde, to já si to snad nikdy nepřebiju. Kde seš, hajzle? Táboriště mocných vikingů. Mají tady cigára. No, hlavně, že prachy tady nemají. Je to možné? Bronze arrowhead. A my nemáme náboje. A tady je ten skurvený pes. Jestli je to pes? Ať do píči. Zachraň se, kdo můžeš. Pes! Dog! Dog in my ass. Oh shit, no. Máš nějaké problémy s tou loďou, ty hajzle? Bitch! Vedle. No, pojď si pro facku. Ty po mě stří. No, hodrý. No, šiška to má. Nás ukazí svět. Ale hlavně. Techni hajzle. Hlavně, že to Betlém přežil, ne? Ne, Betlémy. Kurva, to jsem nechtěl, omlouvám se ti, betlémský kundo. Ježiš, tehečko. Betléme, vyléme. Bum.
Hej, žral čím mamu. Ty vzdechni, ale zle. Tak se z toho tak dosere, vyhlení. Ma, žral čím mama nepozná. Takže já se s váma loučím, mějte se, pokud se vám video líbilo, tak like a subscribe, pokud chcete. A díky, nazdar.